Ahojky, já jsem Flowey a vítám vás u třetího dílu ze hry The Sims 4 a budeme rovnou pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Myslím si, že není třeba to nějak dál okecávat, akorát holky jsem koukala, že mi tady nějak utekly z postelí, protože jsem ještě něco málo ve městě trošku upravovala, takže tohle to se mi stává běžně, to je úplně normální, ale měly by se asi jít ještě dospat. Co vy na to, holky? Já si myslím, že šlofík ještě neuškodí. No, ale stejně by si možná mohli přistat, aby ještě udělali nějaký úlohy do práce, aby konečně získali to povýšení. No a já si myslím, že Abby už by mohla vstávat, i když není vyspaná úplně do růžová, a rovnou začít cvičit na kytaru. A Sally by mohla určitě namalovat nějaký obraz, třeba který si dáme. Já si myslím, že velká klasická malba by po ránu mohla být dobrá. Prodat malbu. Neboj. Určitě to prodáš, až to namaluješ. Akorát nám prozraď, co to bude, Sally. Králíček! Tak toho nevím, jestli chci prodat. Toho si možná necháme. Akorát obě holky mají tak jakože hlad, tak by si potom měly udělat něco dobrýho k té snídani. Jak jsi na tom, Abby? Ještě nic moc, co? Ještě to chce cvičit. No jo. Ale k povýšení už vám moc nechybí, tak to je dobře. A práci máte za 3 hodiny. Tak si pospěšte, ať stihnete ještě něco jiného, ať se stihnete třeba ještě najíst. Neuškodilo by vám to, co? Je to práce, co? Takhle na začátku, abyste získali povýšení. Já chci na tomhletom hodně pracovat, protože potom budou mít i kratší pracovní dobu a nebudou dělat od 9 do 7, protože to je strašná pracovní doba, protože sice ráno se vyspíte, ale potom, když přijdete z práce, tak už nic nestíháte. No a ještě doufám, že bychom mohli stihnout taky uspořádat tu party, tu kolaudečku, ať už se můžou tak jakože oficiálně zabydlet. Samozřejmě, že by měli pozvat nějaký kámoše, který poznali v minulém díle. Já si myslím, že by to mohlo být jakože docela dobrý. No. No a už musí za hodinu do práce, tak to nevím, jestli stihnete snídani. Tak to si určitě dáte nějakou svačinu tam, že jo, holky? Já si myslím, no. To už moc nestíháte. Copak? Kvalita mizerná. Hele, mně se nezdá, mně se to líbí. Já to dám možná tady někam na skinu. Já takhle to nějak ještě to upravím. Kam bychom to tak mohli dát? Já si myslím, že... Ale jo, tady je to ideální. Mně se to líbí. Mně to nepřijde jako mizerná kvalita. Ale k snídaní byste si mohli dát ještě něco malýho, asi vás nebudu nutit teďka vařit. Dej si třeba jogurt, no a ty by si mohla dát třeba cereálie. Ať na tom nejste tak bídně. Za půl hodiny byste se normálně stihli najíst. Říkám, že byste se za tuhle dobu klidně stihli najíst. Ale než vy tam dojdete, tak už musíte do práce, že jo. Ale výkon máte 100%, takže to je v pohodě. Pobavíte se? To už nestíháte, co? V rozpacích. No jo, hold se vždycky všechno nepovede. Tak se už to nenímrejte a běžte. Jo, asi takový výraz bych taky měla. Ještě když musí na záchod. V práci určitě máte záchod, já to za vás zatím uklidím, holky. To vaše nedojedené jídlo. A hlavně v práci hezky tvrdě pracujte, ať získáte to povýšení. Přesně tak. Jups, výpary. Sally při úklidu společné klubovny vdechla výpary z terpentínu. Měla by si jako zodpovědná zaměstnankyně dát na chvíli pauzu, než se vzpamatuje, nebo rovnou pokračovat v práci. Já si myslím, že to asi... Uklízecí amok pod vlivem terpentínu. Odpočnout.
Chci vidět, co se stane. Jinak bych dál odpočinout si, ale chci vidět, co se stane, když dáme tohle. Páni, proč je všechno vzhůru nohama? Sally pořádně zabere a rychle dokončí vytírání stropů dřív, než její směna skončí. Jups. Tak aspoň se v té práci nenudí, že jo? Jen doufám, že jí za to šéf nevyhodí. Výpary. No nic, tak makejte, holky. Trochu mimo. Dobrý výraz, Sally, dobrý výraz. A holky jsou z práce. A mají povýšení. Abby byla povýšena na pozici lapačka mikrofonů a dostala i nějaký odměny, tak bezvadný. No a Sally, ta byla povýšená na pozici umělecká knihovnice. Sice se to nedokážu v reálu vůbec představit, ale tak OK, taky má nějaký bonusy, tak si myslím, že v pohodě. I když teda těch nálad z práce jí přibylo. No a já si myslím, že holky by taky měly uspořádat ten večírek. Možná by mohly ještě něco taky dobrýho připravit. Třeba zahradní salát. Asi jenom 4 porce, protože to asi nebude žádná kvalitka. No a ty by si to mohla zatím uspořádat. Takže společenskou událost uspořádáme. A dáme večírek. A já si myslím, že asi prestižní událost to nemusí být. Dáme jenom prostě večírek, aby jsme neplnili úkoly. Bude to tak lepší, ono... Je to potom složitější a musíme kupovat i nějaký věci. Nemáme třeba bar, takže... Hostitelky budou obě dvě holky. No a hosté asi pozveme tyhle, co jsme poznali minule. A jejího bráchu. Víc lidí asi neznáme, co? Nevadí, aspoň to nebude tak... Aspoň ten jejich malý baráček nebude tak přervaný. No a baviče, mixologa a katerinka se nepotřebuje. Tak jo, a samozřejmě, že se to bude konat u nás, když je to naši kloudočka, tak kde jinde. A večírek začal. No a holkám to docela sekne. Co, už cítíš ten salát? Já si myslím, že salát teda není moc cítit, jako jestli je dobrý nebo to. A jak ti to jde? Nejde? Nemáme se na tebe koukat? Ale jo, já si myslím, že dobrý, že to zvládáš. Ale mohli bychom třeba objednat pizzu. Co ty na to? Najmout službu? A dodávka pizzy. Jakou byste si dali? Já jsem pro šunkovou. Snad tam to dorazí, občas se mi stávalo, že taky pizza nedorazila. A možná bychom mohli koupit ještě rádio. Rádio bychom mohli koupit. Jaký koupíme rádio? Co myslíte? Já jsem asi pro tohle. Když už rádio, tak pořádný. Že jo. Dáme ho takhle třeba sem. A ještě jsem chtěla koupit tu popelnici. Ta nám tady chybí, aby jsme mohli vynášet ty odpadky. A já bych vzala si tuhle. To je nejhezčí, aspoň nám to vydrží, nebudeme pak muset kupovat novou. Tak jo, já si myslím, že všechno prozatím máme. A můžeme pokračovat v našem večírku. A zapneme, dáme třeba pop. To poslouchají všichni. A koukám, že naše pizza už je na cestě. A je fajn, že se tady všichni objímají. A salát? Obyčejná. Tak to není tak špatný. Jen doufám, že nám dorazí ještě ta pizza. A mohly by se holky rovnou pobavit s těma, s hostama. Zkusíme ho uklidnit. Nevím, co mu je, ale můžeme ho zkusit uklidnit. Když se tady to před zrcadlem uklidňuje. A tyhle dva bychom taky mohli. A jim podívat příchod. A další možnosti. Co? Tak ho třeba obejmeme. No, já nevím, proč jsou tam takový divný možnosti.
Jo, a tebe jsi mohla dojít vyzvednout tu pizzu. Když už nám ji přinesli, tak by nikdo měl převzít. Tady je vaše pizza. Bude to 25 simoleonů. To je fajn, na to ještě máme. A rovnou bychom mohli lidi svolat k jídlu. Svolat k jídlu. A tady to, ten zbytek zatím uklidíme. Ještě tady nechápu, co tady dělá sklenička před vchodem. A tenhle salát, ten ještě dáme do lednice, ten vypadá, že je celý. Aha. A tancovat by mohli jít potom, až to snědí. I když možná nejdřív měl jít tancovat a pak si dát pizzu, ale to už je jedno. I když teda nevypadá, že by se zrovna bavili. No tak. Dáme přátelské představení. Smutná. Kvůli čemu? Ať se hezky bavěj. Ať se poznaj. Já si myslím, že jim to neuškodí. Zatím teda ta party nevypadá, že by se nějak rozjížděla. Poděkujeme jí za příchod. A zeptáme se na jídlo. Jestli jí to chutná. Tak jako objednali jsme pizzu, chutná ti to? A už je to lepší. A tady ty dva se taky dobře baví, takže fajn. Fajn. Pak by taky holky si mohly najít někoho, s kým by trávili víc času. A nevím, jak třeba mezi těma dvouma to vypadá. Babička volá Abby. Můžu se stavit? Babi, promiň, teďka tady máme večírek, teďka to nejde. Ale asi vytvoříme skupinu, aby se mohli všichni zatancovat, protože je to tady trošku složitější. Sally, koukám, uklízí tady všechno to špinavý nádobí. To se ještě neuklízí, toho ještě bude. A mohli by jít tancovat. Všichni společně. Tamhle už tancuje jen tak. Tak to je fajn, že se to užívá. Vypadá to zatím na docela dobrý mejdan, takže... takže dobrý. A tyhle dva si evidentně docela rozumějí. Mohli by se taky ještě nějak víc pobavit. Třeba rozradostný den, nebo opět poděkovat za příchod. Probírat zájmy a taky nějaký vtip by si mohli říct, co vy na to. O tučňacích, to může být dobrý. A co ty? Co ty? Ty nevypadáš příliš šťastně. Tak mi řekni třeba vtip o kachnách, nebo s ním veď důležitý rozhovor, jestli je jako úplně v pohodě, jestli je OK. To tancuju takhle v kuchyni. Ježišmarja. Posmívat se? Ne, dáme upřímný kompliment, třeba na tom bude líp a budeme s ním probírat teorii barev. Já fakt nevím, čím bychom ho měli rozveselit. Třeba kameňák? No, celý konec konců aspoň stoupá charisma. A tyhle dva se tady aspoň dobře baví, já bych řekla, že tyhle dva jsou tak nějak v pohodě. Lidé by se polu nějak mohli víc kámošit, já si myslím, že... že by to šlo vyjádřit obdiv. No holky, už bude 10. A večírek vám končí za dlouho, za hodinku. A 3/4? No, dejme tomu. Já si myslím, že to jde. 5 porcí, ale to vypadá, že ta pizza je celá. Kvalita obyčejná. No nic, taky hodíme do lednice. No, já si myslím, že pohoda, že si to tak nějak jako, že vesměs užívají. I když teda nevím, proč tam jsou fakt v té kuchyni. No, mohli byste jít blíž k tomu rádu, co vy na to? Jo, to vypadá, že si to užívají. Co si myslíte? Chtěli byste mít taky takovouhle party? Když tak mi to napište dolů do komentářů, protože teďka mi asi těžko odpovíte, co? No, já to tady zatím trošku uklidím, ale možná bychom to mohli taky
ukončit, koukám trošku dřív, že jo, Sally? Ne, nechoď spát. Já si myslím, že bychom měli takhle rozpustit tu skupinu a pak bychom to mohli ukončit, tu akci, rozpustit skupinu. A i když se všichni dobře baví, já si myslím, že už jsou holky dost unavené a mohli by se rozloučit. Přece jenom by bylo trošku neslušný, kdyby šli spát, ale nic by jim neřekli, ale asi bychom to mohli ukončit. Předčasný konec, jo. Vypnout rádio. No a já si myslím, že asi. Asi by mohly holky už je požádat o odchod, aby si šly lehnout, aby byly do práce svěží. Že jo, Lexa? Lexa k tomu má taky svoje keci. Hele, ty špindíro. To se ani nepůjdeš vy to vysprchovat? Já už vím, že chceš jít spát, ale tak proč ne? Abby je zatím všechny to. Abby se s nima zatím se všema rozloučí. Vypnem tady to rádio, řekla jsem, že ho vypnem. Tak bude vypnutý. A požádáme všechny odchod. Požádat odchod. Aha, a ty taky. Ty taky jsem řekla. Požádat odchod. Já si myslím, že už asi odcházej. Jo, ještě tenhle. No a bude to vyřízení, holky budou moci do práce a snad budou aspoň trošku vyspaní. Doufejme. Jo, a Sally, ty bys ještě mohla utřít se tady po sobě tu louži. Já teda chápu, že se asi za chvilku zhroutíš, ale tak jakože byla to party, stálo to za to. Tak proč ne? Ty ho vyprovodíš takhle přes zeď, OK. No a potom... Jo, ty ses na tu louži vykašlala. OK, to nevadí. Tak si ještě... Sem zajde Abby, než se taky zhroutí. A já si myslím, že taky může jít spát. Na tu louži se vykašlete, vždyť to uschne. Vždyť je to jedno. No a jak to do práce? Jo, tak ty se můžeš vyspat úplně v pohodě, ty jdeš až od 5. No a ty? Od 9. Tak to už není tak úžasný, ale jo, myslím si, že pohodička. Ale už bys mohla vstávat. Mohla bys si přece jenom do práce namalovat nějakou malbu. Třeba klasická. Ty už můžeš i jiný, jo. Malovat podle předlohy pop artová. Já bych dala třeba malou klasickou. Ještě si to tak jako trénuj. Nemůžeš? To rádio ti tam přikáží, nebo co? Dám ho do inventáře. Uvidíme, zkusíme. Možná, že tam přikážilo to rádio. Už můžeš? A neříkej mi, že ne. Co ti to vadí? Řekni mi, co ti to vadí. Tohle nenávidím. Co ti to vadí? Řekni mi, co ti to vadí. Tak to už vážně nechápu. Tak třeba ta popelnice, že je tady blbě. Ale to si nemyslím. Že by jo. Tak to mi vysvětlete. Tak to vůbec nechápu. Zkusím je dát popelnici do inventáře. Jestli to nějak pomůže. Třeba se tady zatím sedni. A malovat klasickou malbu. Ježišmarja. To snad ani není možný. Počkat, tak já to zkusím udělat jinak. Fajn, tak jsem teďka Sally resetovala, tak doufám, že už to půjde. No OK, takže... Takže to vypadá, že to nepůjde. Ach jo. Tak jí to zkusím dát takhle. Už to půjde? Mm.
Vykašlu se na to. Když ti to dám ven. Zvládneš malovat venku? Řekni mi, že aspoň to. OK, tak Sally jenom chtěla malovat venku. Nic víc. Je takový krásný den, tak proč nemalovat venku, že jo? Že jo, Sally? Tak nám aspoň řekni, co to bude. Musíš za hodinu do práce. A bude to zase ta tvoje lama. Tak to si ani ven nemusela. Ach jo, Sally. Co já s tebou mám dělat? No nic. Asi se najíst už nestihneš, viď? No jo, musíš do práce. Tak nic, tak aspoň tvrdě pracuj. Aby se nám zatím aspoň probudila, tak to aspoň prodá sběrateli. A nebo počkej, já to zkusím dát zase dovnitř, jestli to už nepůjde. Jestli to už nepůjde tady mít vevnitř. Co ty? Šlo by to? Jít sem? Zvládneš? Projít tudy? Prodat sběrateli? Kam jdeš? Já vím, že ten stojan stál tady, ale týká je vevnitř. To jsi už musela všimnout, Evy. Prodáš to? Tak fajn. Tak já si myslím, že už by záhada ze stojanem mohla být vyřešená. No a ještě něco malýho uvař, uklid zkažený jídlo. Přece jenom chápu, že tam po tom večírku asi něco zkaženého zbylo. No a mohla by si ještě něco dobrýho uvařit, třeba makarony se sýrem. Pro celou rodinu, ať toho zas není moc. A koukneme se rovnou, jak ti to jde. Se nevypadáš moc nadšeně. Chápu, že máš tvrdou postel a máš hlad, ale vypadá, že jsi to zvládla celkem v pohodě. Kvalita obyčejná. No tak dobrý, já si myslím, že pohoda. Nechci si k tomu třeba zapnout telku? Já si myslím, že můžeš. Pak stejně půjdeš do práce. A my se rovnou budeme dívat s tebou, co jsi vybrala. Nějaký romantický seriál, který se koukám, odehrává v nemocnici. Protože já už ty programy trošku znám, tak už vím, o co se jedná. Ale doufám, že to aspoň Abby trošku baví, protože pak jí zase budu drtit na kytaru. Ale to už bychom si mohli dát v příštím díle, protože já si myslím, že pro tuhle část toho bylo až. Ten Maidan holky teda hodně vyčerpal, koukám, že tady Sally, ta se kvůli tomu Maidanu chtěla úplně vykašlat na malování. No a Abby, ta už si stěžuje na svojí postel. No nic. Pokud se vám tento díl líbil, tak mi nezapomeňte tady zanechat like. Pokud se vám nelíbil, tak dejte dislike. Samozřejmě do komentářů mi určitě pište vaše názory, nápady, dotazy, protože to mě fakt pomáhá. Chci slyšet všechno, co mi chcete říct. A samozřejmě video můžete opět sdílet. A nebo pokud ještě nemáte, tak mi dejte odběr, který mě určitě nejvíc podpoří a za to jsem fakt strašně ráda. A je úžasný, když vidím, když tam prostě třeba přibude jeden odběr, nebo u každého videa mám nový like, nový komentář, to všechno je úžasný. A děkuju vám za tuhle podporu. Takže mě nezbývá říct už jenom nic jiného, než mějte se krásně. Ahojky!